Ahoj lidi, vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video bude vlog. Co de... Oh my god, what is that? Oh my god, what is that? Právě jsem v mým nový škole, který jsem asi 4 týdny, no. A tady jsou jako mý spolužáci. Julinka, Vaneska. A jako... Je tady Julča. Prostě tady třída, víš co, a čes. No a bude mít děják, no, tak se nezabiju. Tak teď budeme mít mediální komunikaci a Huzilová je teda jako zabíjačka. Tak lidi, tohle je naše škola. A já jdu právě čekat na moji maminku, milou zlatou. No, tak jdeme. Takže lidi, teď jsem doma a už jsem jako to, udělal nějaký jako práce, co jako jsme měli doma. A tímto video ukončuji a těším se na další video. Čauky!